která byla součástí královské cesty. A opravdu vidíte všechno otevřeno. I hračkářství tady, nebo to jsou suvenýry. Je to neuvěřitelné. Je to poprvé asi, co to město začíná se takhle probouzet. Tak doufujeme, že nám to vydrží. Tak pojďme tady kousek dál. Ta Karlova ulice je středověkého původu, tak se takhle krásně klikatí. Ona nebyla nikdy vlastně plánována a vznikla kolem hlavního náměstí, hlavního velkého rinku, a proto je taková nepravidelná a různě se klikatí a je širší a užší. Má vlastně tady ten středověký charakter. Tady se můžete podívat, tímhletím směrem je Jilská ulice. Tady kousek, já dělám tu svoji procházku průchody starého města, která ovšem by musela být dříve, protože průchody se zavírají, ale procházka jako je Mozart, tak ta se dá dělat i v 8 hodin večer. Tak teď se tady trošku zašeřilo. Tak uděláme takovou krátkou procházku stmívající se Prahou. Tady projdu za chvilku kolem známé hospody u Zlatého tygra, která se kdysi jmenovala U černého lva. A kdysi dávno tam byla kavárna, dneska je tam ta slavná hospoda s plzeňským pivem, která se řadí k hospodám, jako je u Pinkasů, kde mají vlastně, kde je první Plzeň vůbec v Praze, anebo také u Fleku, kde mají vlastní flekovský ležák. Tak zase teď jsem tady na rozhraní Husovy ulice, tudy kdysi vedla královská cesta. Tady vidíte krásný výklad obnovený z první republiky. Tady jsou postávající právě před Zlatým tygrem. Tady je to teďka jak v Itálii, je pořád ještě hodně teplo. To připomíná doby, kdy jsem žil v Římě nějakou dobu. Tak tady můžete vidět toho Zlatého tygra. Tady byla ta slavná kavárna Šosova, kde se dali přetíst noviny různého typu, ale tenkrát se nekonzumovalo pivo ještě, ale bylo to spíše víno a káva. Tak a tady zase je krásný dům, který má znamení u Modrého hroznu. To se jmenuje podle majitele Izáka, on byl židovského původu, a ten Modrý hrozen znázorňuje část Tóry, když vlastně Izraelité doputovali do svaté země, tak tam byly hrozny tak velké, že je museli nést dva lidé dohromady. Tak tady je ta slavná zmrzlinárna. Kdysi dávno ji tady otevřel jeden Ital, jmenoval se Cremeria di Milano, a teď to tady má ten, tuším, ten pan Zmrzlinka. A já tady zahnu zase doprava. Možná bych zkusil, protože jeden z těch průchodů je otevřený do 10 hodin, tak to ještě vyzkoušíme. Tady vám ukážu zase Husovu ulici a kostel svatého Jilí, patřící dnes dominikánům. Původně to byl farní kostel. Oni ho dostali vlastně po Bílé hoře. Oni byli nedaleko Karlova mostu, kde je dneska Klementínum. Odtamtud, když už jich tam bylo velmi málo a ten klášter byl v hrozném stavu, tak se přesunuli do Anejského kláštera na nějakou dobu. No a později se dostali i do těchto míst. A já tady vyzkouším ten průchod, který je v létě otevřený do 10 hodin. Takže teďka jdeme spolu Husovou ulicí, která je poměrně frekventovaná, ale za chvilku tady zahneme a určitě tam nebude skoro nikdo. Tak pojďme tady. Ano, je otevřeno. Takže už tady vcházím. Koho by to napadlo, že je tady ulička? Jinak tady vedle v tom domě, v tom dvoře, se narodila Karolína Světlá. Je tam taková deska. Tak pojďme kousek dál. Jinak občas je slyšet i němčina na ulici. Jsem viděl jednu kolegyni, kterou neznám, která pracovala v němčině. Takže má to všeobecně takovou příjemnou náladu. Takže pojďme kousek dál tady. Tady už se zašeřilo.
Nade mnou je prampouch spojující tady ty dvě budovy, protože podloží starého města je vlastně na písku a je pořád v pohybu. Tak ještě kousek dál tady. Nevím, odkud mě sledujete, jestli sedíte někde na pivu nebo jste někde na zahrádce. Užívejme si tyto dny, než zase přijde potom zima. Tak já už teda zase tady se přibližuji k Liliové ulici. Liliová ulice má svůj název, je to vlastně takový paradox, protože tohle byla jedna z nejšpinavějších ulic a nejvíce zapáchajících, tak ty naši předci měli smysl pro humor a nazvali ji tedy Liliová. No a teď je ještě brzo, ale občas se tady prý prohání bezhlavý templář v noci právě touhletou ulicí, protože já jsem na místě, kde bývala komenda, tedy sídlo templářů, tady nedaleko. A tenhle ten templář udělal nějaký hrozný zločin a nemohl se z něho vyspovídat, takže zemřel v tomhle hrozném hříchu a teď tady chudák musí strašit. Byl tady ještě sťat, než zemřel, a on tady jezdí na koni, kterému vlastně srčí z nozder oheň a hlavu má pod paždí a patří k těm pražským strašidlům. Tak teď se díváme na pražskou křižovatku, na kostel svaté Anny ze 14. století. Tady se ukrývá nejstarší krov na Starém městě a tu střechu, co vidíte, tak tu projektovala skvělá architektka Eva Jiřičná. Tak já tyhle můžu popojit kousek, přejít Liliovou ulici. Tady vidíte, je Zlatá ulice. Tady je ten slavný nákolník, aby se neomlátily rohy budov. Dneska už je tady zavřeno, ale přes den i tato cesta je otevřená. Tady vlastně původně byl ten dominikánský klášter. To byly i ty budovy tady mimo. A tamhle vidíte ten slavný komín. Podobný komín se nacházel na Kampě vedle Vodkolkových mlýnů, ale byl později zbořen. Tady ovšem zůstal, takže když se budete dívat z Malostranského břehu, no tak ho uvidíte. Je vidět ze všech stran. A ten pochází z doby, když tady byla vlastně tiskárna bratrů Házových. Byla to i tiskárna Cenin, takže tady zůstal, tady to zázemí. A já už teďka se můžu jenom přiblížit těm vratům. Nemůžu jimi projít, protože se tady zavírá poměrně brzy. Ještě vám ukážu gotický portál původní kostela svaté Anny. To byl ten kostel právě těch dominikánek, které překonaly mnoho svízel a mnoho nezdarů. Ať už to byly husité, ale nevydrželi právě reformy Josefa II., takže ten kostel byl zrušený. Podívejte se, jakou to má atmosféru takhle večer, když jsem tady sám. Tady zvednu, můžu podívat tady na mříž, ale dovnitř se teďka nedostanu. Tak. Jinak se tady v tom kostele našly nádherné malby, které jsou pravděpodobně od mistra třeboňského oltáře. Ten kostel byl krásně zrestaurovaný, zrekonstruovaný a teď tady sídlí, jak už jsem říkal, pražská křižovatka. Konají se tady různé akce. Například tady je právě to světlo pro světlušku, tahle ta bohulibá akce. Já tady zkusím prostřičit telefon, se to lépe viděli, teď jsem tady za mříží. Podívejte se na to. My starší...